Jakože medvědi mají rádi med. Já vás vítám u dalšího videa a já jsem se rozhodl udělat sérii, jestli si pamatujete, jak jsem ukazoval, jak vyprankovat kamaráda, tak z tohohle udělám menší sérii internetové blbosti a budeme různě zkoušet různé jako věci, třeba teďka budeme zkoušet, jak vyprankovat kámoše na to, že máte Robuxy a potom je mi třeba nebudete. A nebo jak si prostě na chvilku nagivovat Robuxy. Děláte tohle? Ne, špatně. Hej, špatně. Jdete toto, jdete buy Robux. A za to dáte buy Robux. A teď kliknete sem a kliknete na to pravým a dáte proskoumat prvek. Jo? To vám tady napíše tohle. Po chvíli. Jste chvilku počkat, mě to chvilku bude trvat, než se to načte. Počkám, tak. Načrtnu se to. Tady už si potom můžete zase udělat, co chcete. On vlastně tady může dát free Robuxy. Ale to nás teďka nezajímá. Já nevím, proč mám ani na jídlo, takže... To je jedno, to máte jedno. No to. Jo, všude, ok. No, tak byste to mohli vlastně udělat všude, jak kdybyste chtěli. A já teďka to budu dělat. Dobrý, jako to nezda, ne? Ne. Toto? Kdo bylo toto? No, rozhodně byste to mohli udělat jako tenhle, že máte Robuxy zadarmo. Ale to my teď nechceme, protože viděli jste vlastně první. A tak to by vám mohlo stačit, takže teďka dáte home. Tak s ním můžete přidat na Robuxu, jestli chcete. Ale rozhodně nezapomeňte, že často na Robuxu nejsem. Na Robuxu, takže nezapomeňte na to, jo? Tak, co pěkně škodíte. Tak. Tady dáte zase proskoumat prvek, takže ani křížkovat jste to nemuseli, jo, já jsem jenom takový hrozný retard, takže... tak, ale já jsem si to projekt udělal. Jo. Tady kliknete dvakrát, dáte na tu nulu, a dáte tam třeba 10 000. Jo. Tak, dáte Enter. A máte vlastně 10 000 Robuxů. No, ale které se napočítají, takže když jste udělali katalog, no, tak vám to zmizí. Tak vám to zmizí, lidi. Ale taky můžete udělat, že jste admin a máte free věci, třeba na tuhle motorku, jo, vidíte, jen vás stojí tisícovku. No, tak dívejte, najdete na to. No, jasný, najdete na to, mně se líbí ty sluchátka. No, a tady dáte tohle a dáte proskoumat prvek. A jo, já jsem jako, tohle se vám moc ničem nevyplatí, ale hashtag jen tak pro efekt, jo, lidi. Takže hashtag jen tak pro efekt. Takže tak, já vím, dá se udělat i to, že prostě nějaké jiné další věci, ale to byste museli zase dělat další věci a to se mi teďka moc nechce. Na Robuxu. Vedle. Co? Hej, enter. Tak, nula. Jo, vidíte, já tady se proskoumat prvek. Jo, dá se to udělat i pomocí jedné stránky, ale to je na mě moc složitý. Já vám to ukážu radši takhle a zkusím to udělat tak, aby to šlo i bez té stránky, jo. 1000 Robuxů. Co když tady nám? Free. No.
Tohle očividně nefunguje, jak jsem si myslel, ale... Button. No, tak se koukneme na ten button. Úpravy jako to máme. Free. ID. Name. Já se omlouvám, že... takhle nad tím přemýšlím, ale... tohle jsem se dohle pomohl, ale na počítač, takže... for Roblox, takže tak. A chtěl jsem hned natočit videjko. Ale jinak to dopadlo, no. Ale rozhodně teď jsem to No, to nečeš se. Refreshnem stánku. Au. Refreshnem jsme stránku a vidíte, že to tu je zpátky. Ale... tady proskoumám. Aktivujete si zájem 2 miliony Robuxů. Teda, kolik chcete, hashtag no effect, ale no miliony, no všechno, ale hashtag Robuxy free, teda jenom prank, ale hashtag to nikoho nezajímá. Takže hashtag všichni napište do komentářů, hashtag to nikoho nezajímá. Nebo hashtag milionár. Nebo něco takového, hej, proč se to nenačetlo ještě? Sakra lidi, vidíte, jak dlouho to trvá, sakra. Hej. Něco, tak jsem něco přijel. Lidi, to nefunguje, hej. To zavřem? Zavřem to, lidi. To je jedno. Zavřem to a dáme proskoumat prvek. Jo, zase pravím, kdybyste to nevěděli. Nebo už ne, já vám. 7 minut. Jo, to ještě v pohodě, hej, našli se to nebo jak jako. Jo už. Ono si to se mi dělá sem dobře. Má to štěstí. Hashtag 2 miliony. Hashtag enter. Oh! Lidi, jsme milionář. Popover Robux. Hashtag lidi, tohle vymyslím všechno já, jo. Takže... toto tak dlouho trvá většinou. A... a i kvůli tomu to nebude fungovat asi většině, ale... to je jedno. Ne, jsem to nestih. Lidi, musíte rychle. Dobre. Fakt, tu ikonu nechci měnit, fakt. Teď mi spadla složka. Teď špatný lidi, musíme. Bom. Bom. Teď to určitě nestihnu. Ne, to zprve, ne. Hashtag lidi, musíte rychle. Chtěli rozkoumat teď jako to bebe. Ne, už to zase nedal, ach jo. Až tak lidi buďte rychlejší než já. Až to tu najdu někde. Tady. Tak. Enter. Si můžete koupit druhou si. You need four.
Okej, prej na to nemám peníze. Ach jo. Prej na to nemám peníze. A co jsou tady ty 2 miliony nože? Lidi! Oni jsou totálně pošáhaný, ty zdáni. Sakra. Co to je? Hej? Toto, ok. Tady prostě napíšu free. Prostě můžu na free. Nebaj. Free. Free. Marálně všechno tu změníme na free. Jo, pak to vymýšlím, že já, no. Ne, to nikdo nevyšlí, takže. Lidi, tohle video by bylo všechno. Ještě omlouvám se, že tohle moc nevyšlo. Ale bylo to jak vyprinkovat kamaráda, takže stačilo si nagivovat Robuxy a nemuseli se dělat také další blbosti. Jako já, jo, takže stačilo udělat prostě toto. Stačilo udělat prostě podle toho videa toto, jo. Či hashtag dívejte se teďka. A teď to bude nejdůležitější, jo lidi. Protože teď vám ukážu plný náběr na to náplň tohoto videa, co mělo být, jo, potom už jsem si jenom hrál, takže to už se mě nedivte, jo, takže tak. Tady najdete nulu, kliknete a dáte si tam 2 miliony, jo. Hashtag 2 miliony, nebo prostě hashtag všechno, prostě. OK, jo, že máte vám 2 miliony, prostě basta. Basta fidle. A ještě tohle musíte změnit, ale. Aby, hashtag, aby to nepoznali, jo. Jakmile by to poznali. Tvají lidi, jo. To je jako ono, jo. Ještě k nenu a robuxu 2 miliony money. Nula, nula. Nula, nula, he, hoši lidi. No fuck. Lidi, je to tam, ale 2 miliony, hoši lidi. Je to tam, lidi. Vidíte to, ty 2 miliony, teď to začí zavřít, vyskvintovat a poslat vašem kamarádovi, jo, ještě kdo se na mě dívá. Když tak z toho jeho dlám udělat serii, takže jestli se vám to líbí, tak like, pokud ne, tak dislike a já s tohle serii skončím, když tak mi to napište do popisku a se vám loučím, ale určitě tady budou i další věci, jak vytvořit stránku a takové, takže ještě pokračujeme v tom a ještě nezastavím se hejte. Hashtag, tohle je jak vyprinkovat kamaráda, jo. Nefunguje to na tom principu, že byste taky měli, že mohli koupit všechny věci, jo. Tak hashtag, tak jo. Jak získat Robuxy free? Nebudu točit, protože ani jedna z toho nefunguje. Takže to budou jenom takové věci, prostě. Ale kdybyste to fakt hodně chtěli, tak já to můžu udělat, ale zaručím vám, že to nebude fungovat, protože všechny návody na YouTube, jak získat free Robuxy, jsem zkoušel. Hashtag, nechtěl jsem Robuxy, tak jsem... Prostě chtěl zamachnout, říkám všem, že mám Robuxy. Hashtag, já bych se s vámi... proč říkám hashtag? Já bych se s vámi rozloučil pro toto video. A za chvíli se uvidíme u dalšího. A já teda to doufám, takže... Čau. Čau.